Ahoj diváci, vítám vás u našeho dalšího gameplaye, který jsme si pro nás připravili. Nedávno teda proběhla hra Anno 1800, na to se můžete taky podívat. A my jsme si s Kamčou řekli, že dnes se podíváme na hru, která se jmenuje Stranger Things. Zdůrazním, je to veleznámá série ze světa Netflix, nebo spíš z produkce Netflix, a můžete i vidět na obálce známé logo Simon, to znamená, že se určitě potkáte s dobrou grafikou a s pěknýma figurkama. Tak jdeme na to. Dobře, my jsme hru připravili pro první scénář, vlastně první série. Tady to nejsou scénáře, ale série. To znamená, že si zažijeme prakticky všechno, co se dělo v prvním úvodním ne díle, ale... První série. Prostě v první sérii. První sérii. S tím, že v krabici jsou dvě série, takže první a druhá. Uvidíme, jestli časem třeba přijde nějaké rozšíření. Musí. Doufáme v to, ale nemáme žádné informace, že by něco takového se chystalo, tak budeme jenom doufat, že se to bude dobře prodávat a že přijdou i minimálně s třetí a čtvrtou sérií. My máme všechno připravené, jak jsme říkali, pro tu první sérii, takže tady vidíte známé městečko Hawkins. Děkuji, že ještě tady Kamču mám. A samozřejmě odvrácenou stranu. Ta mapa je rozdělená i z toho důvodu, že zde máte jakoby další úkoly, respektive další políčka, co musíte dělat, ale co je důležité, tady to je o trošičku při provádění akcí o šemichtlik. Jo, že tady, když něco děláte, tak už to smrdí nějakým průšvihem, tady to máte relativně v klidu. No, uvidíme. No. Uvidíme. Jako, není to samozřejmě naše první hra a zatím se nám to povedlo vyhrát jenom jednou, jestli jo, se nepletu. Jo, jenom jednou a myslím, že to bylo o prsa kolejské ženy, i když kamarád říká, že to bylo v pohodě. Já se to teda nemyslím. V první sérii byl největším cílem najít hlavně Villa, který se ztratil. Will se ztratil v odvráceném světě a to i musíme my splnit teďka v tomhletom prvním scénáři. Budu asi říkat pořád scénář, tak mě to odpusťte. A to se stane tak, že my vyřešíme tyhle ty tři jakoby úkoly, questy, které musíme zlikvidovat, tím pádem najdeme Villa a tím jsme vyhráli hru. Mm-hmm. Hru prohrajeme v momentě, kdy buď nějaká z postav je vyděšená v vozovkách smrti, mm-hmm. A nebo dojde třikrát tady ten balíček akcí. To tady máme mimochodem hezký počítadlo tady s 11, s jedenáctkou, která vlastně se nám bude posouvat a jakmile by se mělo znovu zamíchat balíček a ona byla už ten na té trojce, tak teda prohráváme, tak jsme to prostě nestihli. Já vím, že teď ještě ten úvod je trošku kecací, protože tamhle máte jedenáctku, mimochodem figurky jsou opravdu hezký, už se těším, až je budu barvit, ale ta jedenáctka ve hře nemá jiný účel, než to, že vám tady opravdu dělá jako počítadlo. Simoni udělali promokartu právě týhletý postavičky i v podobě jedenáctky, kterou si můžete najít na stránkách a normálně si ji vytisknout. Blackfire udělal i to, že to přeložil do češtiny, to znamená, že pokud budete mít českou verzi, jako máme tady, tak si to klidně můžete na, myslím, že hraj.cz, berte mě prosím z rezervu, ale myslím, že to tam je, si i nechat vytisknout tu postavu a můžete hrát i s tou jedenáctkou. Tam je jedna změna, protože na této mapě máte různá místa, která vám dávají nějaké akce a právě tohle domu, kam je to ještě přeštěš? Tak můžete vlastně vyaktivovat speciální schopnosti jedenáctky. A to buď tady, anebo v té laboratoři na odvrácené straně. Ale když hrajete s ní, tak si myslím, že na tohle to se nehraje. Jo. Je tam nějaká změna, no. Je tam změna. Jinak zahrát si to můžete ve dvou až čtyřech hráčích. My to teda tady budeme hrát ve dvou. Jo. No a jdeme do toho. Každý hráč, začnu třeba jákami. Tak. Ale já si taky už vezmu. Tady máš. Karty, díky. V průběhu hry používáte karty akcí. Vždycky, když třeba se někam chcete hnout, to máte ze základu vždycky tady napsaný, o kolik se pohyb můžete udělat.
a chcete sehnout někam dál, tak můžete zahrát na to karty. Můžete i zahrát víc a vždycky je pro vás klíčová tahle ta informace, ta dvojčička nebo jednička nebo trojka, která vám říká, jakoby, okolik vám boostne tu pohybovou akci nebo okolik dáváte tu akci, kterou budete dělat jakoby navíc. První, co musíte udělat, nebo pokud chcete, tak musíte udělat pohyb, potom děláte akce na, tu, na té dané místě, kde to potřebujete. No a když už to máte hotový, tak si doberete karty do ruky a podíváte se, co se stalo v tom světě. Jo? Jinak, samozřejmě, když budeme dělat nějaké chyby, nemáhejte, pište nám to. A když dělat chyby nebudeme, tak nám to můžete třeba pochválit, protože samozřejmě my budeme jenom rádi, když neuděláme žádnou chybu. Prostě jsme rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu. Setup je takový, že vy tady máte vždycky nějaké zkoušky, oni tomu říkají sloupec, a vy se můžete rozhodnout, že tam půjdete do té lokace a ten sloupec vyřešíte. A já teďka třeba přemýšlím, že bych chtěl zkusit tady zástupce Paula, protože on je fakt dobrý, protože vy můžete mít víc těch pomocníků, takže já udělám jeden pohyb, je to tvoje, promiň. Noho. Ježišmarja, já jsem totiž za ní minulé hrál za Nancy. Jo. A já vám teďka ukážu, jak to přesně funguje. Jsi tady. Protože já chci jít s ním do školy, takže jdu o dva kvůli k němu. A teďka já vím, že tady ty žetony se pohybují v rozmezí 0 až 5. To znamená, že ta zkouška, která mě tady čeká, tak má hodnotu 4 plus až 5 nebo 0. Je tady docela zajímavý, jak klíčové jsou tady karty. Protože na každé kartě máte dva symboly, můžete mít až. Rádio, což vám pomáhá v tom, že když jste v lokaci, kde máte nějakého společníka, vašeho kamaráda, tak vám dává ještě plus jedna k té hodnotě. Ale tady máte vykřičník a to znamená, že za každý vykřičník, který je nad rámec nějakého prominutí v uvozovkách, tak si musíte otočit kartu scény navíc. Jo, z základu, jak udává jedenáctka, tak máte jednu kartu, potom dvě, tři, ale když bych zahrál třeba takhle karty, tak už musím otáhnout tři karty a to se mi moc úplně nechce. Jo, ale kvůli tomu zástupci já to asi zkusím. Že to já jsem teda, no už ten úvod je teda špatný. Mm. Už teď jsem to udělal asi podle mě docela špatně, no. A tak víte co, aspoň uvidíte, jak to funguje. Je možný, že to bude docela rychle let's play. Je to možný, no. Je to možný, nic tam nechce dávat dva. Ale jo, on je pro mě důležitý. Jo, tohle jsem nepočítal, jsem měl na pohyb. A dám to takhle. Takže mám 2, 4, 6, 7. Takže teďka já se podívám. No, takže vidíte, mám 6, 7, takže jsem to dal. Zástupce se stává hnedka mým. Hned se aktivuje. To znamená, že já můžu ignorovat jeden tenhle ten čtvereček. A protože jsem to doplnil, nemám v ruce nic, tak si líznu pět karet do ruky. Já bych chtěla říct trojúhelníček. Jo, jsi říkáš čtvereček? Mhm. Jo, Tak, takže tady mám pět karet, který mám připravený, ty už jsou na další kolo. A musím líznout dvě karty scény. Jo? Takže první, krev ve vodě. Přesuňte Demogorgona na své místo, takže on hnedka po mně, jak vidíš to, hnedka to cítí, jo? A každé postavě na vašem místě se pak zvýší strach o jedna, jo? Takže tady to zvednu a jak jsme říkali, jakmile bude vyděšený, tak jsme prohráli hru. A teď plním ještě dvojku za druhej, trojúhelník. A hra je tady ochranka. Dokud neříkáš kosa čtverec, tak... Jo, pravda. A ochranka říká, že... Vytvořte na prázdném slotu v laboratoři Hawkinsonu sloupec s dvěma žetony, ale pokud jsou už tři sloty obsazené, tak každé postavě se mi se toho zvýší strach o jedna. No to díky. Jo, no nemáš za co. Takže tohle je vyřešené mé kolo, on už mi víc nic neudělá a já se nechám ty karty v ruce a může hrát kauča. Tak, takže já hraju teda za Nancy Wheeler s tím, že ta je teda tady na hlavní třídě. A na hlavní třídě můžu získat nějaký předměty a já to asi rovnou využiju, protože předměty se tady fakt hodějí. Tam jenom ti doplním, že když se rozhodnete, že se nebudete hejbat, tak v ten moment vy už můžete dělat tu akci, ale už se pak nemůžete hejbat, jo? Musíte udělat ten pohyb před tím, než uděláte nějakou akci. A je to zase standardní, prostě jakmile stoupíte na políčko, kde je nějaký nepřítel, musíte se zastavit.
a automaticky děláte boli. Jo, když třeba někam chcete teda dojít, tak i koukáte na nějakou cestu, aby vás třeba nepřítel, tady ty hlídky nebo přímo od monstráček, tak vás nezastavil. Tak a s tím, že já teďka tady mám právě to získajte předmět plus dva, takže já teďka zahraju kartu a potom se podívám na číslo, které je uvedené na té kartě, plus teda ty dva, takže můžu se podívat. Zahrát libovolný počet karet. No, no, můžu zahrát i samozřejmě, ano, můžu zahrát víc karet, ale reálně tady v té hře je docela dobrý se snažit úplně neplejtvat kartama. Takže... To tam čas si naráží na tady můj výkon. Jo, vidíš, já jsem zapomněl tady pořádně uklidit, vy ty, že to nevezmete, zamícháte a protože je volný spojenec, tak tě poprosím, Kami, o jo, tak nového spojence. Nový spojenec tam jde. A volá... Hele, to... Karen. Tady vidíte, kolik těch nových žetonků tam dáte, jo? Ale ty už jsou skrytý, ty první. A musíte jít někam, kde vám jde získat informace o tom žetonu. To je třeba tam v policejní stanici. Jo. Každopádně já to nebudu asi moc přepalovat. Zahraju tady teda dvojku. Jasně. Takže se podívám teďka aktuálně na čtyři karty předmětů. Takže si tady vezmu jeden. A zase, kdybych třeba byl na tom místě s Kamčou, tak za tam město rádio by měla plus jedna, takže by se dívala ještě o jeden předmět na věc. Jo. Tak já to asi ukážu. Hra je kooperativní, možná jsme to neřekli, ale je to kooperativka. Tak. Takže já tady mám teďka takové čtyři předměty, ze kterých si můžu vybrat. S tím, že dávají mi tady k boji, dávají mi tady nějakou pomoc jedenáctce, zachraňte vila, no koukám. Teď vlastně hráčům můžeme ukázat, že to jsou vlastně hlavní akce, které tady děláte. Jo, uklidnění jo. Znamená, že se zbavujete stresu. A ono to, ty chipsy tomu pomáhají, no. Taky bych si jo, svačínka, jo. No. Baterka je k zachránění vila, takže prostě tadyhle, jak máte tu akci zachránit vila, tak mám vlastně prostě jeden plusovej. Jako bod, nebo já nevím, jak to říct. No, prostě plus jedna síle. Plus jedna síle, jo, to je asi nejlepší síla, no. Pomosty 11, takže zase 3 plus a pak tady mám 2 k boji. No, co tak já co budeš, budeš je polejvat benzínem nebo budeš si kamit dva flema? Hele, já asi zkusím být nějaký trošku běc, co? No jasně. Tak jo, takže já si vezmu tady 2 k boji. Dobře. To vypadá dobře. Ostatní předměty se nevyhazují, zamíchají se jednoduše do balíčku a zase další hráče může třeba v průběhu hry najít. Když máte, jo, předměty můžete mít jenom dva, a když máte který, dva předměty, které dávají stejnou výhodu do stejné akce, tak se ty bonusy sčítají. Tak, takže předmět si tady takhle hezky šoupnu k Nancy. Jasně, a tak Nancy to je rváčka. No víc. Jasně, no, právě. A tadyhle teda, není tam žádný ten trojuhelníček. Trojuhelníček, jasně, kosoštolec. Tak. Takže ho tady dám a budu otáčet jednu scénu tím pádem. Ještě si dobereš karty? Nežíš? Jo, jasně, tak si ještě doberu, dobře. A dobíráš jednu scénu a papa. Odstraníte všechny ty vlastně ty žetony z libovolné nepoužité schopnosti jedenáctky, aniž byste ji aktivovali. No, pokud by už byly všechny pryč, tak tohle je nepříjemný. Tak ona nám vlastně u té jedenáctky zbavuje její vlastností. No. Tak co dáme pryč? Všechny tyhle ty jsou jednorázový, jsou opravdu velice silné, ono se to podle mě úplně za začátku nebude zdát, ale vy už je potom nemůžete použít. A třeba ta levitace je pro nás velice zajímavá z toho důvodu, že tím, jak tyhle ty karty udávají prakticky kola her nebo délku hry, takže to, že zamícháte zpátky 10 vrchních karet do balíčku, je hodně dobrý. Jo? Jako levitaci bych určitě nezbavovala, takže je teďka otázka, jest to teda... Ta psychometrie taky je dobrá, protože vy máte možnost prohlídnout si právě ty balíčky těch žetonů u těch akcí. A co jsem nezdůraznil nebo neřekl, tak při setupu v první sérii tady existují žetony speciální právě tohodle Demogorgona, které udávají sílu podle toho, jak ten monstráček je silný. To znamená, že vy můžete tady narazit až třeba na 5 žetonů, který řeknou, že to je vlastně hodnota 4. A on v průběhu hry bude růst a růst a růst, pokud ho nebudeme řezat a mlátit a cokoliv. A potom je ten stoupeček je velice nebezpečný. Jo? Takže, a myslím si, že i trošičku klíčem toho prvního scénáře je
se s touhletou potvorou opravdu poradit. Tak co vezmeš, Kami? Tady můžeš vzít přátelství, dvou postav, vraťte ukazatel strachu na začátek. No, to bychom možná mohli. Hele, ostatní dva soudce Demogorgona, to nemůžem, to je skvělý. To je skvělý, no. Hele, tak já vezmu tohle. Dobře, tak jo. Takže to takhle odhodíš. Tak, odhodím. A my už to nemůžeme nikdy použít. Jo, tím, my už to nemůžeme přijít sem a splnit to, protože už to tam není. Tak, dobrý, ok. No a tím moje... Tak. Moje akce skončila. Dobře, a teďka, hele, co budeme dělat? Když jste v na místě, kde už nepřítel je, tak na začátku svého kola, když děláte pohyb, tak můžete odejít. To je vlastně moment, kdy nespouštíte boj. A když bych se rozhodl, že tady zůstanu, tak nemůžu dělat tu akci, protože tady je nepřítel. Ať už hlídka, nebo tohle, ale mi to znemožňuje. Takže se musím rozhodnout, jestli ho teda budu mlátit do jednoho tohohle sloupečku, což se úplně nechce, protože zatím nemám pocit, že bych byl narvaný. Takže já radši odejdu, no, jenže mám pohyb jedno. Mimochodem, tady jsem udělala trošku chybu, já to rovnou na sebe napráskám, že já tady mám schopnost, že na začátku tahu můžou jednoho nepřítele přesunout o jedno místo. To nevadí, to není chyba, tak se jo, spíše to je o tom, že jako... Jo, to jsme možná taky mohli říct, že každá postava... Každá postava má svoji abilitu a já jsem na tu svoji bohužel tady zapomněla, protože za ní hraju poprvý. A... Jo, tady je hrozně hezký, že opravdu jako to odkazuje na seriál, jo? Že třeba Dustin se může pohybovat přes místa s nepřáteli, jo? Nebo Mike zase víc pomáhá té jedenáctce, protože on může na jakýmkoliv jakoby, akci pomoct jedenáctce může provést na libovolném místě bez nepřátel, jo? Takže on jako je takový, jako, vy to znáte, on je s ní víc spojený. A zároveň samozřejmě Joyce pomáhá zachránit toho Vila, ona má bonus do té akce. A Lukas začíná s náhodným předmětem, takže protože on taky měl samý takový ty opasky a ty praky a všechno tohleto. Takže to hrozně hezky odpovídá tomu seriálu. Celkově máme pocit, že je to moc hezky. K tomu seriálu to opravdu jako sedlo. A už teď bych jako se nebál říct, že jak člověk vždycky se bojí, že ty předělávky ať už z filmů nebo z her, nebo jako z počítačových her, nedopadávají dobře, tak tady mám jako pocit, že ten Rob Deview Daviu, tak rozhodně odvedl dobrou práci, no. Nebo aspoň zatím ten pocit mám, že rozhodně to není špatný. Ale nechcem to hodnotit, viď? Tak co, tady si jenom ještě nejsem jistá, neudělali jsme chybu. Jo, udělali, no to víš, jo. Tady nemáme, jsem se koukla. A to je chyba, kamže? A jo, dobře, no, to jsem neudělala. To je jenom chyba, to napravujeme setup. Ano, to jsme tady zapomněli setup. A hele, já teda... Hele, že by šel pomoct tý jedenáctce, že bychom se zkusili... Hele, co kdybychom vzali ten synický štít a odstranili... Protože díky ní, když to já splním, tak odstraníme toho tatínka nebo papa. Asi bych tam spíš radši viděl to papa. A protože ona ho tak nazývala v filmu. Že bychom odstranili jeho, protože on jako hodně škodí. Asi jo, no. Dobře, takže na začátku kola udělám pohyb. Šup. A jdu na tohleto, je to dvojka. A zase, jak jsem říkám, jo, 2 až 5, takže to může být 7. Na druhou stranu, úplně se mi to nechce přepalovat. Na druhou stranu, že to podcením. Ne, co diváci, kdybyste mi tak mohli poradit, no. Hele, tak já dám 3, 5. Hele, já to tam dám, ale jo, no, tak co já na to můžu, no. Tak já dám 7, otočíme to. A je tam 5, že jsem to přepálil až moc. Ale potom ta hra trošku je, no, že... Tak, já tě poprosím. Tak, takže ty zahodím normálně. A tatínka odhozíme úplně ze hry. Super. Super, to je lepší. Třeba v průběhu, kdy zjistíte, že to třeba má chyba, nebo to je jedno. To uvidíme. Důležitý je, že vám chceme ukázat, jak se to hraje a trošičku si s váma i o tom popovídat. A takže já to mám splněný, žádný... Trouhelník tam nebyl, takže otáčím jednu kartu. Jo, doplním karty. Tohle je totiž důležitý, dělat to před právě dobíráním té scény. Protože v momentě, kdy vám dojde právě ten balíček, tak vy posouváte 11 a tím pádem už lízáte 2 ty karty. Jo? A pátrací skupina. Takže vyberte jednu hlídku a pohněte s ní o 2 místa směrem k vám. Jasně, tak hlídku tady máme teďka jenom, no, máme ještě tady a tamhle. No. Jsou 2 a jenom tímhletím úderem můžete ji odstranit ze hry, jinak to nejde. Když ji porazíte, tady přestane ten žeton, tak ona se tam zase vrátí nějaký síle a vy ji posunete dál, ale na druhou stranu ze hry nedostanete, to vám dostane jenom tohleto.
Má to být která nejbližší hlídka? A ne, vyberte si jednu hlídku. Vyberte si jednu. Hele, ať udělám, co udělám, tak já pohnu třeba tohleto na parkoviště. Dobře, takže jo. Šup, šup. A tady by každá postava, která je s hlídkou, tak by odhodila jednu akční kartu, což se nestane, protože tam nikdo není. Tak a mi můžeš. OK, takže já můžu pohnout tím nepřítelem o jedno místo na začátku, tak to udělám. Do školy, ne, no, já ho dám, no, já ho dám tady do toho. Tak a teď teda přemýšlím, že bych si došel pro Karen, no je takový. Jako no. Karen. Karen je skvělá. Jo jo, to je podle mě, no to je podle mě taková ta... No, nebudu to rozebírat. Já. Je sympatická. Jo. Takhle o tom mluvit. Je sympatická. Skrytá. No, ale to jsme možná, musíme to na sebe prásknout, že jsme neviděli třetí až čtvrtou sezónu. Jo, to je potřeba říct, no. Takže tady u hry nám to nevadí a nebudete nám, pokud tam, hlavně nám nespoilerujte, jo? To je důležitý říct. Důvod, proč jsme to nevěděli, i přestože ten seriál jako naprosto zbožňujeme, tak je to proto, že jsme se tomu prostě časově nedostali. Moc hrajeme hry, no. Je to bída. Nemáme čas na nic jiného. Ale když nám napíšete, tak my přestaneme hrát a budeme se koukat jenom na seriál. Hele, mám to vyzkoušet, mám ji zkusit. Tak ona je výborná. Každá ta postava má nějakou abilitu. Tahle ta říká, že na začátku vašeho tahu může libovolná jedna postava na vašem místě snížit svůj strach o dva. Strašně ale dobrý. Já to jdu. Já to prostě zkusím. Při nejhorším trošku jako failnu. Takže moneta má 3. Teoreticky by to mohly být až jako 15 třeba. Že jo? Protože 3x5. To by bylo teda fakt ale pech. Máte v té hře jiný, jako jiný poměr těch hodnot. Jo? Že jedniček je rozhodně víc třeba než pětek. Myslím, že pětek tam je jenom 5. Teď si nejsem jistý. Jako až takhle to nerad hraju. Že nerad jako počítám a propočítávám, nevím, jestli o tom ta hra trošku není, ale jako ano. Já teda budu muset hodně vyházet karty, takže já asi... A druhou stranu tam podle mě budeš mít kolik, já nevím, tak dohromady 10. No. Když byste si chtěli ulehčit práci, tak můžete skočit do policejní stanice a tam je získejte informace. A to znamená, že tak, jak silnou akci vy zahrajete, tak otočíte tolik žetonů, těch vrchních žetonů na těch jako hromádkách, kde to není vidět. Já se nebudu muset hodit všechny, ale to je jako bolavý. Všechny, jo. No, to je bolavý, to asi bych neměl. No to je bolavý, no. Jenomže, když hodím jenom 4, tak mám celých 6. To možná neměla tam mít, no, ale tak, hele, já to zkusím. Tak zahaj všechno, tak ona je důležitá, no. No, budu to ještě navíc 2 trojúhelníky. No tak... Ona je důležitá, jo? No, to je vidět, no. Ona je fakt důležitá, tak to zkusíme, jo? Tak. Dobrá, takže máš 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 8. 8. To kdybys mi řekla, no nemohl jsem zůstat, tam byl tenhle, no. Tenhle tam byl, no. Bych ti pomohl a pak bys měla o to víc. Já vím, tady ho to přidává, no, když tam stáš s někým. 4, 7. Tak my jsme vám to zahráli takhle na schvál, protože teďka uvidíte, co se stane. Dohromady je tady 10 a Kamča má dohromady 8. Mm. Takže tím, že neuspějete, tak ten rozdíl mezi tou zkouškou a tím vaším snažením, tak vy si dáte do strachu. Mm-hmm. Takže se zvýší strach o 2. Jasně. Ale protože už trošičku s ní umíte mluvit a všechno, nebo umíte tu zkoušku, tak se zamíchají tyhle ty žetony. To, jo, než to tam nech, prosím tebe, ať nezapomeneme na trojúhelníčky. Tak. A jeden ten žeton skrytě odhodíš a dva se tam vrátí. Uh-huh. Takže teďka tam může buď o trošku míň nebo o trošku víc. Uh-huh. Super. A teďka, máš teda 2 trojúhelníčky, dober si prosím 5 karet. Jasně, jdu na to, takže 1, 2, 3, 4. Pět. Výborně. No a my jdeme do 3 karet. No to jsi to teda dobře odpálila. Jo. A útok Demogorgona. Takže přiskočí k tobě. Uh-huh. Díky bohu seš na světlé straně síly v uvozovkách. Tím pádem ti dá jenom jeden strach. Uh-huh. Kdyby byl tady, tak už je velice nepříjemný. Na to si dávejte pozor, to nás hodně zabilo. Takže můžeš se dát po druhý. Uh-huh.
Ukončená být pěkně podělena. A kapka krve. Takže přesuňte mu na své místo. Každé postavě na vašem místě se pak zvýší strach o jedna. Takže ještě jednou. Jajaj. Možná to bude opravdu velmi rychlej gameplay. No, očividně budeme muset hrát druhej. Pravděpodobně. Tak, až to odehráno. Jo. No a co teďka já, no. Hele. Já na jednu stranu, jakoby, bych měl skočit... Buď na informace, tam je hloupý, že ten Jim Hopper má jenom jeden pohyb, no. Dva pohyby má Dustin, ten je opravdu rychlík a je to hrozně cítit, jak v té hře on potom jako lítá po té mapě trošičku výraznějc. Mně se úplně nechce hrát karty, ale na druhou stranu... Hele, já půjdu na hlavní třídu a zkusím najít předmět. Potřebujeme začít dělat něco s tou laboratoří, jinak se tady utopíme. Takže hraju plus jeden pohyb. A půjdu tudyhle, abych nepotkal, aby mě nezastavil záporák. Takže to je takhle. A já potřebuji najít ten oblek, takže já také dám. Ale jo. Takže mám 2 plus 6, takže 8 předmětů mě prosím pošli. To, tak 8, jo. Možná jsem to zbytečně přepálil, jo. Mám si 2. 4, 5, 6, 7, 8. Tak. Aha, a já hledám tohleto. To je ochranný oblek. Jo. Předmětu můžete mít jenom 2 a ochranný oblek, prosím, vám dává možnost, že si k té zkoušce, co tady budete dělat, tak si přečtete hodnotu 4, což je prostě boží. Tak, já si doberu 4 karty do ruky, takže já si mám 5. Tady to můžu také vzít. A jakož jsem nepřešvih žádnou hrozbu, tak jenom jeden. Hele, jsou všude. Pohněte nejbližší hlídkou o 2 místa, tak to si myslím, že je určitě tam nahoře. Pokud se nějaká hlídka bude nacházet na vašem místě... No jasně, takže musí k tobě prostě. A nebo mohla to dělat. No jasně, no, tak to už je jedno. Jo, to je by teď byla o 3, nebo také o 2 taky, takže tohle byla blíž. A hlídka bude nacházet na vašem místě, odhoďte z akčního balíčku 3 svrchní karty, pokud je tam méně než, takže ta nám to prostě bude míla. Jo, krásně, ty jo, velký karty nám to odebral. Takže ta nám to zrychluje, no. Kavy můžeš. No, takže na začátku toho můžu jednoho nepřítele přesunout o jedno místo opět, tak já ho zase vrátím do té školy. No jasně, no. A já si budu muset asi mohout jít někam odpočinout, protože tohle už fakt smrdí. No, takže já to mám tady jeden pohyb. No, já musím prostě asi zahodit. Takže takhle, abych si přidala. Takhle, já zahraju, aby se to viděli. A takhle přeskáču tady na vrakoviště. Kde se prostě... Zase, na vrakovišti máte, že můžete se uklidnit. A máte plus 2 do té své akce. A prakticky by se dalo říct, že na každém místě v tom první scénáři, první sérii, tak můžete vždycky najít předmět. Jo. Jo. A já si tam dám, že budu mít 2 plus 2. Takže 4. Takže o 4, no. Raz, 2, 3, 4. Nechceš ještě trošku přitlačit na pilku? Nebo už tam máš jako nepříjemný? No, jako budu mít zase, že budu tahat o jeden víc, no. Tak to nedělej. To už nás to ne. Právě, no. No. Dobrá, takže dober si prosím karty. Jasně. Tak. Tak a dobré jednu kartu. Jed. Každá postava v odvráceném světě musí ze hry odstranit jeden svůj předmět, nebo se její strach zvýší o 2. Takže to je v pohodě. Tak v pohodě. Já tady vrátím. Jasně a já jdu na to, že... Jo a zase, mám nepřítel na mapě, to mi je jedno, protože začínám, jdu do laboratoře a zkusím kidnout tohleto, no. Tak já tam dám... A já tam dám... 4. Jo, hele. Je tam teda, takže maximum tam může být samozřejmě 6, já mám to, že tam dám také dvojčičku. Dám tam hezký s trojúhelníkem, protože zaprvé tady ignoruje svým zástupcem. A pokud jsem se trefil, tak
je výhoda v tom, že zase tady se ignoruje další výkřičník. To znamená, že teď můžeme dělat víc nebezpečné věci. A další věcí je, že to platí i hned. Jo? Tak, já se tady doberu jednu kartu. Tak, otočím jednu kartu. Ajajajaj, tahle to je hrozná mrcha. Takže koní, ta dělá to, že otočíme vrchní kartu z balíčku spojenců a odstraníme ji ze hry. Takže koho odstraníme? No neke, přesně jak v tom seriálu. Jo, no, to je vlastně pravda, no, úplně jasně. Přesně. Jako... Benny, jo, ten byl takový simpoš, tyjo. No, tak Benny, je mi tě líto, stejně bys skončil brzo, ale... Takhle brzo jsi nemusel. Teda. Takhle brzo jsi nemusel, no, protože v tom seriálu, každé to jmení. Kam ho dáš? Já musím říct, že v tom seriálu byl pro mě takový sympaťák. Když se to tam stalo, tak já jsem říkal, no ne, prostě, jeho ne. No, a zase no. Zároveň. A nejhorší je, že tahle ta svinka, ta koní, dělá to, že když už nemáte spojence, tak vám ten, tak všichni hráči, tak myslím si, že váš strach se místo toho zvýší o dva, takže tomu hráči se zvýší o dva a je to drsný. Tak. No. Až to bylo za mě, kamy, můžeš. OK, tak. Můžu zase jednoho nepřítele někam posunout, takže bych ho někam zašoupla ještě dál. Možná to, no tyhle ty oba jsou nepříjemný, jo. Ty hlídky. By nám ta jedenáctka mohla vyřešit tím, že nám jednu odstraní úplně ze hry, no. S ionickým darem. Přemýšlím, no, kam bychom mohli... Až budeš přemýšlet, tak já budu tady divákům říkat další. No, já asi teda tady to přesunu do... No, promiň. Já přesunu tady do domu Bajersovi. Okay. A jenom jsem chtěl říct, že samozřejmě jsme mluvili o tom, že to je druhá sezóna, kam je klidně hraj. S tím, že máte balíček nových spojenců a máte samozřejmě, a to je nejdůležitější, balíček přímo pro tu scénu, pro ten scénář, jakoby pro tu sérii. A tam už máte to, co se dělo v té dvojce. Zároveň tady máte i jiné postavy. Zatím teda nemám to úplně, že bych to prošel písmenko po písmenku, ale přijde nám, že ty spojenci dělají to samé, co v jedničce. Což je maličko škoda. Čekal bych, že třeba tam bude nějaký v filozofkách vývoj směrem k té druhé sérii. Na druhou stranu máme tady Boba třeba, jo, doktora sama. Ale jo, vidíte, jo, doktor sám. Ignorují během svého tahu jeden, jo, a je to úplně stejně jako ten zástupce Pohol, ignorují ve svém tahu jeden, což je prostě podle mě škoda. Co kdybych ti pomohla tady v policejní stanici odhalit třeba něco v tom labu, abys šel víc na to? V labu už nic neodstraní, protože ty už jsou nahoře, no, jasně. Ale můžeš odhalit tady buď u Karen, takže budem trošku vědět, anebo můžeš odhalit tady. Jasně. Jo. Takže jenom jsem chtěl říct, že tohle mě maličko jako mrzí, no, že jsem si říkal, ty. Tady jako nějakou trošku promarněná a já můžu jít pro zástupce Callahana. Co umí? Ten umí to, že na začátku vašeho tahu můžete odstranit jeden ten žeton. Jasně. Ze spodu libovolného sloupce laboratoř v Hawkinsu, i kdyby byl poslední. To je dobrý, to je hodně dobrý. Hele, tak já jdu sem. Jo, máš na to, jo, takže víme, tak, že to je trojka plus pět něco, možná. No, možná tam bude třeba i nula, jako jo. Může to být i nula, ale já teda zkusím, my teďka vlastně jednu ignorujem, viď? Takže můžu teoreticky... Jo, můžeš tam klidně se zbavit, no. Klidně se zbavím, takže já asi tam dám... Já jdu na tu pětku. Jdeš na tu pětku, OK. Takhle, jasně. Jo, já to dám. Ne, v pohodě, to dám to tady hlasem, abyste to hezky viděli. Tak, můžeš se na to podívat. No, tak jo. Opravdu. Ty, dobře ty. No, to není dobře. Jo, takhle, ty jsi myslela takhle na tu pětku, jakože tam bude dvojka pod tím. Druhá jsem, no. Tak to ne, no. Takže, prosím, a otoče lícem. Jo, počkej, takže to je 7, ty máš sílu 5, takže si dej 2 strachy. Bože, něco se uklidnila, něco se rozhodila. No. Tak, otoče lícem dolů, tak, zamíchej je pořádně. Zamíchám, takhle to tady pořádně promíchám. Jo, okamžitě má zavřený oči. Tak jo. Tak, a jeden žeton tajně hoď sem a jeden tam nech. Tak. Tak a teď vám řeknu takovou speciální pravidlo, který v té hře je. Támec máte už jenom jeden jediný žeton. Když tam prostě přijdete nebo zůstanete, to je jedno, a budete dělat tu akci, tak i přesto, že tu akci nedáte, kdyby tam byl třeba ten čtyřkový a kamča zahrána dvojkový, jako dvojkovou kartu, tak vy tu akci provedete a máte ji splněnou, ale dostanete ten rozdíl toho strachu. Jo, takže jakmile tam je jeden žeton, tak víte, že tu akci jakoby provedete,
problém je v tom, že samozřejmě ten strach můžete dostat, ale provede se. OK, takže dáváme to tady. Je tam teda ten trojúhelník, ale jak jsme říkali, díky tady. Takže to, já si doberu dvě karty. A teď podíváme teda se. Jo, jdeme na to. Konec dne. To je speciální karta, má i každý balíček, která říká, že zamícháte balíček těchto scén do zase zpátky do vytvoříte prostě znova celý balíček a tohodle můžeme posunout na jakoukoliv jakoby na jakýkoliv místo v odvráceném světě a další scény se v tomto tahu neotáčejí. Je to na jednu stranu strašně příjemná karta v momentě, kdy máte otočit třeba tři karty a hnedka ji líznete. Je to blbá karta, když ji líznete úplně naposled. V ozovkách, jako nebo je to vždycky dobrá karta, ale když ho naháníte a potřebujete ho dostat a potřebujete se s ním jako trošičku porvat a on vám díky této kartě najednou zmizí do toho odvráceného světa, je to nepříjemný. Ale zase mně se to líbí v tom, jak je to prostě seriálový. No? Jak on vždycky jako někde se zjevil a hnedka zmizel. No, jasně, no. Kam ho dáme? Necháme ho tady nebo ho dáme někam jinam? Že můžeme ho dát tam i do toho domu Bajersovi? Můžeme, no. Tak ho tam možná dáme, ne? Dobrá. Ať to má k nám daleko. Dobrá. Tak. Takže to byla tvoje akce a teď hraju já. Mm-hmm. Hele, já budu pokračovat, ať si to trošičku tady vylepšíme. Tady máš dvojku, kdyby tam byla pětka, tak je to dohromady 7, já mám 4, tak já ten zahraju trojku a jdu na jistotu, nikam se hejbat nebudu. A podíváme se na to. No, 4, nevadí, je tak dvě karty v pohodě. Takže já jsem to dál, ignoruju samozřejmě trojúhelník. Tak. A už můžeme ignorovat 2. Mm-hmm. Já to dělám maličko, protože samozřejmě jak jsme to nahrávali už několikrát, protože dneska jsme to hráli asi 4x. Mm-hmm. Ale jak jsme to hráli, tak jsme zjistili, že ta laboratoř je podle mě taková trošku klíčovější. Jo, já se tady doberu zase 2 karty do ruky. A já ti otočím, jo? A jasně, klidně. Ajajajajajaj. No jo. Tak on na mě skočí takhle. Jo, takže dostanu jeden strach. Moje speciálka je, že pokud bych byl s někým, jako s mým kamarádem na nějaký lokaci, tak můžu ten strach přebírat za něj. Částečně anebo plně. No a to je všechno, protože mám jenom jednu kartu. Můžeš kam jít. OK, tak jo. Tak já asi si už teď jdu pro toho Kelehna. Teď v podstatě já můžu odhadovat, že tam je buď trojka nebo čtyřka. Tak nevím, co z toho. Asi půjdu trošku na jistotu. Jo, klidně, tak. Radši my teďka můžeme ignorovat dvě ty trojúhelníky. Jasně. Takže já takhle zahraju radši tohle. Tak se to otoč. Tak, tam je. Oh, a je tam dobrý, ta čtyřka. No. Tak jo. Takže si ho vezmi. Takže si ho vemu, zástupce Kelehen. Tak. Ten mi teda říká, ještě jednou to řeknu, na začátku vašeho tahu můžete odstranit jeden ten žeton ze sprů libovolného sloupce laboratoř Hawkinsu, i kdyby byl poslední. Takže to je docela jako dobrý člověk. Tak, doberu si teda dvě karty. Jako v českých pravidlech se ty se nazývají žetony. Že to ne. Jo, já bych jako furt přenešel na tím, že to bude, že to hrozby, nebo no, jasně, no. Obtížnosti. Zároveň tady do. Prosím tě, tu čtyřku hoď sem. Čtyřku hodím tam. Zamícháme, tak to tam se nedáme. Tyjo. A já otočím, hele, Steve. Nejlepší postav, no, oni tam jsou všechny ty postavy, jo, zase. A dáte tam tolik, že tomu kolik je jeho schopno, nebo jako jeho cena filozofka. Takže nemá to. Tak. Jo, to jsou ty moje použití. Jo, ale ty ignorujeme, to je jedno. Vezmi si dvě karty kamy. To už jsem si vzala. Vzala jsi výborně. Jo, už mám. Takže otočíme a Demogorgon se krmí. Tohle je pro nás nepříjemný, protože samozřejmě on tady má možnost růst. S tím, že právě ta karta říká, že vy vezmete 2 náhodný žetony a vytvoříte nový sloupec. Jo. A pokud je už tady by bylo plno, těch 8, tak zase na druhou stranu vaší každé postavě se zase zvyšuje strach. Ten strach se zvyšuje i v momentě, když byste měli přidat do sloupečku žeton a vy už nemůžete. Nemyslím do prázdného, tam se pak nepřidávají,
Ale když už by se měl přidat třeba do toho, zachraňte Viliho, ať nějakou kartou nebo čímkoliv, to je jedno. Vlastně ne Viliho, ale Bilo. Jo, Bilo. Je teda pravda, že to jsem taky říká, že zachraňte Viliho, tyjo, to je, kámo, bože můj, to je hrozně dětský film. Kosatka. Kosatku, tyjo, nebo zachraňte Vojina Viliho taky. Tyjo. Jo. Prostě furt někoho zachraňuju. Ale jen tak se zvyšuje všem hráčům taky strach a je to jeden z jako tlaků v tom druhém scénáři, v té druhé sérii, kdy oni vám se tam objevou ty psy, nebo demopsy. Demopsy. A zároveň i ty výtrusy, nebo jak on říkají, ty... Výhonky. A vy, jak to tam máte přidávat a všechno, tak to tam roste a já přemýšlím nad tím, že když by se vám teda ten gameplay líbil a chtěli byste, tak vám samozřejmě můžeme ukázat i tu druhou stranu, druhý scénář, sérii, se toho nezbavím, té série, a můžu vám to taky ukázat. Ale on tenhle ten říká, že tady vytvoříme novej, to znamená, že on tady, jak jsme říkali, že má speciální svoje žetony, které se tady schovávají, tak to znamená, že teďka momentálně ta její hodnota zrostla ze 4 na 5. Mm. Takže není to úplně no. Dobrý. No, já teda jsem myslel, že půjdu na předměty, protože tady už nemůžu dělat akci. Jo, jak tam je nepřítel, nemůžu. Takže já přemýšlím nad tím, jestli neskočit na vrakoviště trošičku se nedáchnout, abych to tam radši ukorigoval. No, co myslíš, Kami? Asi jo, víš, asi jo. Takže tam prosím posuň. A já tady zahraju dvojkovou kartu, hraju to na schvál takhle, abych je neměl v ruce, aby se mi nesešlo v ruce 5 trojúhelníčků. A můžu to ignorovat, můžem to ignorovat, takže mi to je jedno. A takže si uklidním 2 plus 2 je 4. Takže zase jsem úplně v klídku, dal jsem si cigo. Že jo, a cigárko, to je důležitý. Tak, dobrá jsem kartu. Pohoda, klídek. Já se ho nezbavím normálně, tak ho prosím ke mně přesuň. A dávám jeden strach. Ňam. A ona tato karta ve výsledku vypadá, že je taková v pohodě. Ale ona je nepříjemná v tom, že pokud se nacházíte v odvráceném světě, tak zvýšení toho strachu místo toho odpovídá jeho těm sloupečkům. Takže kdyby teďka mě napadlo v tomhletom světě, tak najednou já dostanu za 5, jo? A v momentě, kdy vy jste už trošku načatý, ale to je velice nepříjemná karta, na ní jsme dvakrát zdechli za dnešek, no. Můžeš. Tady vlastně je potřeba říct, že ten ukazatel strachu tam je, jestli se nebyl tu 8. Ano, myslím si, že ano. Takže prostě 5. No, počkej, Hopper má víc. Jo, má 4, on má 6, víc. 6, 8, 10, 12. Jo. A je to právě proto jeho schopnost, jo, protože já můžu být s tebou třeba a přijímat... Vidíš, to jsem si vůbec neuvědomila, že ty máš vlastně víc, no. Prostě běžný postavy mají, myslím, že 8, jestli se nepletu. Můžu se podívat. Jo, Dustin, 2, 4, 6. 8 a 4, 6, 8, 9 má, jo, stejně má Mike, 4. Stejně má Joyce. No vidíš, tak to se nevěděla, že to mají takhle různě. Každopádně je to prostě pořád, krom teda Hoppera, který má opravdu jako hodně víc, protože má tu svoji abilitu, tak většinou, tak těch 5, který teďka máme, tak je u většiny v podstatě jako nebo spoloviční. No, je to likvidační, jo. No, je to fakt hodně. Ještě řeknu, Kami, klidně hraj. Jo. Já jenom chci zdůraznit jednu věc. My bychom určitě s Kamčou měli víc spolupracovat. Už jenom kvůli těm efektům na té kartě. A i zároveň, protože já ji umím jako přijímat ten strach. Já můžu tím Demogorgonem posunout teoreticky někam, tak já ho... A ty chceš jít ke mně? Já právě přemýšlím, co chci dělat, jestli to je na vrakoviště, nebo jestli to někam... Hele, ještě máš začátek kola, tak nezapomeň na to svýho zástupce. No. Který odstraní ten žeton. Jo, vidíš, jo, no, ve spodu libovolnýho sloupce. Jo, takže prostě to odhoď. Tak, to se zamícháme, že by to bylo potřeba. Tak ale... zástupce Callahan, to je jasný. A teď mám tady taky, že na začátku tahu můžu jednoho nepřítele přesunout o jedno místo. Tak já možná... Tak ho kopni na policejní stanici. Já ho prtnu sem. Pojď ke mně, teda jako jestli chceš, jo. A přemýšlím, jestli nepůjdu do labu a nevyužiju toho, co? Že bych to rovnou jako odstranila. No já, hele, máš, zbývá ti poslední dva nebo čtyři žetony strachu, nebo hodnoty.
Já nevím, jestli se nechceš radši u mě uklidnit a v momentě, kdyby jsme tam byli třeba spolu, tak a na tebe něco skočilo, tak já to můžu čapnout na sebe. Tak ale jo. Je to jenom možnost, jo? Klidně třeba můžeš do té laboratoře, to je taky, jako by... No, a tak jo, tak radši se možná uklidím, pravda je, že opravdu to nejsem moc dobře. A tohle to je výborný Steve, který vám říká, že vaše první navýšení stresu vlastně jej můžete ignorovat. To je moc hezký. Za začátku v tom úplně v první fázi nebo v té první třetině to až tak nevypadá, ale v těch třetí třetině to už je větší maze, když on to dobré, vykydá, no. Hele, tak jo, tak já jdu k tobě a teď teda si dám nějaký uklidněníčko s tím, že mě by se asi hodilo se uklidnit třeba. Když tam budeš mít to rádíko, tak já ti můžu pomoct, tak ti ještě jako dám to, zvýším tu hodnotu té karty. Protože jsme spolu. Tak jo, tak já to udělám, hele, protože já využiju tady, dám tuhle kartu. Ano, takže máš 4, takže, 5. Takže pět, opět. Jo, protože ve velkovišti je uklidnění 2, 4 a 5. Raz, 2, 3, no tak. To nevadí, ale za jednu kartu úplně pitku. A zase, trojúhelník ignorujeme, dober si kartu. Jo, doberu kartu, trojúhelník. Ty bláho, koníne. Koný ne, tak koho nám dneska sundá, naše milá agentka. No tak uvidíme, no. Tak hele. Skota ne. Tak sorry, no. Tak odpráskla u pana učitele. Jako kdyby něco věděl chlapec, No, nevadí, no, tak to nějak musíme rozdýchat. Dobrá, hraju já, viď? Hraju já. Já přemýšlím, že bych zkusil na toho Demogorgona naběhnout, člověče. Kdybychom mu sundali tohle, tím já nemám nic na boj, ale tady taky ta hlídka mám je. Mám já, no, já bych měl asi začít mlátit, měla bych možná jít prohledat nějaký předměty a taky no. Trošku se udělat ze sebe větší obejce, no. Asi. Já zase trošku přemýšlím, jestli... Ale taková tady... pasta medvědy by se mohla hodit. Výborná, no, to jak kupujou v tom krámě, to pasta medvědy, no. Ty vím, že já... Nemám úplně jako dobrý karty, no. Abych teďka nejvíc potřeboval na policejní stanici v uvozovkách, abych nám odkryl třeba vrchní žetony, aby jsme trošičku začali vědět, co tam kde mají, no. Minimálně třeba tady, že jo, abych tam nebyly jako dvě pětky, je malá pravděpodobnost, ale aby tak diváci, kdybyste byli teďka online, abych chtěl vědět, co bych měl dělat, ty jo. Co mám teda kam dělat? A můžu jít do laboratoře a odstranit poslední, no. Na druhou stranu to udělej. Zase tak jako pušovat, nebo... Ale udělej to, ať to, ať tak se... Tak nám prosím posuň. Jo. Děkuju. A já se tady zbavím dvou jednotek. Jedniček teda. A tohle to odstraníme. Takže to doberu si dvě karty. Ono vám to za chviličku začne jako postupně nabírat. Tak a otočíme teda. Tak ne, no. Takže kam dáme od sasáka? Musíme ho dát do toho upside, že? Ano, musíme, no. Ale ho strčíme někam daleko, relativně ne. Můžeme, no. On se s námi přeskočí no, něčem, ale, zase no, prolaze. Nebo ho můžeme dát takhle sem, no, třeba. To je zatím asi nejdál. Dobře. Já totiž trochu přemýšlím, jestli nemám skočit sem a neskusit, no i když mám. Prohlídnout tu levitaci. Tu levitaci, že bych zkusila, že bychom si... Tak to zkus, tak to udělej. Já se ještě mrknu, jak jsem o tom vlastně s kartama, ale já myslím, že bych jo, to teď... Je tam dvojka, že maximálně 7. Hele, tak já bych to, já to do... Akorát musím se tam ještě dostat, že jo, to je sem, takže začí jedničková. Tam na jednu stranu je hloupý v tom, že my už jako jsme prakticky na konci jedné třetiny a nemáme vyřešený žádný z těch úkolů, jo, ale demoček tam nám tady sílí. Hele, já tam jdu. Dobře. Jo, takže to je jedno a říkáš teda maximálně 7. Mám být na jistotu? No, já bych možná neriskoval, šel na jistotu, no. Tak jo, hele, já jdu na jistotku. Já myslím, že já už jsem se toho narajzovala dost, takže tak. Určitě to vidíte, že jsem to přepálený. Jo, jo, teď tam bude nula, to je jasný. A. Sakra. Druhaník, ignorujeme. Ignorujeme. Doplň si 4 karty. Tak,
No, tak to... Jo, počkej. Sorry, než to uděláme. No, jasně. A tohle to dávám, to bylo takhle, pardon. Mm-hmm. Takže, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je samý trojúhelník, mimochodem. Mm-hmm. No, tak, dostanu prosím ty žetony. Mm-hmm. Tak, a doplním ti kolik? 4. Jo. Tak. No, tak jsme se trošku prodloužili. A jdeme. Ajajaj. A nám se tu krmí chlapec. Musí jasně něco začít dělat. Mm-hmm. A musíme ho nějak vzít pálkou po hlavě. No, tak já tak to... Tak... Je, ty jsi na začátku neposunula tímhletím, to je škoda. Já, tak co s tím budu dělat teda, no, to je... 4, 6, 8... No hele, já to udělám asi jedno, já se hejbat nebudu, zůstanu tam. Zahraju, tak dám si 5 předmětů. Hmm. Poprosím, jo, nemám tady ten bonus, protože jsem jde jinde, ale zase, jak říkám, můžete tady kdykoliv získávat vždycky předměty. To je 5, jo? Hmm. Já tě takhle tady budu skládat. Tak, dobře, tak jo. 1, 2, 3. A 5. No, tak to je výborný, takže k síle ničemu. Takže, jak jsem si myslel, že budu řezník, tak teda nejsem, no. Ani, jo, tohle já si vezmu, no, to nepotřebuju, tak já si vezmu wafle. A budu hold pomáhat 11, no, budu jí krmit a ona bude silná. Tak asi... To znamená, jo, tam. Jo, tady, že na tyhle ty, na tyhle ty mám prostě plus 3. Tak, tyhle okay. Zase neřešíme, vykladíme. A vezmu si 3 karty. Tak podíváme se, co tam je. No jasně, že jo, tak proč ne na mě rovnou. A jeden strach nahoru. Tak, kam čo můžeš hrát? Tak. Jestli asi nemám jít pro Nancy, tě. Teda Nancy, Kerem. Hele, první na začátku, jestli tě můžu poprosit o co no, tu dávku. Určitě. Můžeš třeba na parkoviště, jestli chceš teda. Tak jo. A... To udělám a přemýšlím, jestli buď pro Karena, nebo si můžu jít tamhle pro předměty zkusit ze sebe udělat ještě větší obejce a potom začít mlátit Demogorgona. Jako bylo by to super, no. Jako tu Karen taky určitě vezmem, kdo by nechtěl vzít, ale... Hele, tak jo, tak já to udělám, takže hraju tadyhle, abych se dostala až sem, takže ano. Takhle. A teďka teda zahraju takhle dvojku, abych se podívala na 4 předměty. Nechceš víc, abys měla jistotu radši? Jenom se ptám, jo. Samozřejmě, a tady už trošku asi můžete cítit, že... No dobře, tak já ještě zkusím že tady může být jako role dominantního hráče, který se bude říkat těm lidem, udělej tohle a jdi tamhle a posuň to a tak tohle. To je taková ta klasika u kooperativek, no, jako no. Jo, ale takže já se podívám na 6, jestli ano, dobře. Ano, 2, 4, 6, ano. Jo. Zase na druhou stranu výhoda je zase, že máte ty karty v ruce, můžete říct, ale to dělat nemůžu, nebo nechci, ale na druhou stranu je tam baseballka, ale chtělo by to pas na medvědě, no. A je tady. Je tady. A ještě tady teda, to je otočený všechno, ale já myslím, že to je naprosto 100%. Jo, a začneme ho řezat, ne? Tak, přesně tak, a začneme mlátit. Tak, počme. Jinak předměty pro první sérii i druhou sérii zůstávají stejný. Tam se nic nemění. Jo, takže žádný jiný balíček pro tu další desku není. Takže tak. Ty máš 2, my ignorujeme, to je v pohodě, takže prosím, dober si. Tři karty, Stoměra, děkuju. A tohle to uklidíme. Jo. A otáčíme. Ty kráso, ta koní, ta je všude. Ty brďo, prčic, no. Jenom je potřeba říct, že tady vlastně máte jenom samozřejmě omezené množství těch spojenců. Ano. A my už se začínáme, Byers, no, Jonathan. Tak to se hodně oplakalo. To je skvělé, no. Dobrá, hele, já jdu
Já udělám jednoduchou věc, já jdu na policejní stanici a pootočím ty žetony. Tak ať se s tím prostě trošku, jedna, takže já tam zahraju jedničku, a pohyb, posuneš mě tam prostě na policejní stanici. Tam získám informace, to znamená, že kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ty jo, jestli takhle, ale jo, už tam jsem. Takže 6 žetonů můžu otočit, ale jenom vršek, jo? Takže jeden, hezký, to je právě ten speciální žeton. To je super, že jsme ho trefili. To nám říká, a druhý, třetí, dobře, tak, takže 2, 4, 6, to jsou 3. Podívám se tady u Nancy, to je 4. Takže mám 1, 2, 3, 4. A ještě jsem chtěl tady, aby jsme věděli, do čeho jdeme. A to je to, co jsem vám říkal, že tenhle ten žeton momentálně má hodnotu 6. Takže já už teďka vím, že tady na vrchu je 6 plus něco tady. Prostě plus 3 žetony nějaký. Může to být 3 pětky, což je málo pravděpodobný. Ale 3 pětky to znamená, že to má 15 plus to, takže 21. Já bych musel dát prostě sílu dohromady 21, abych tohle to vlastně zhrubal, abych toho vila tady jako si v podstatě snažil se najít. No, takže to. Tak já se vezmu. 1, 2, 3, 4 a je to tady. Nejhorší, co se nám může v kouzovkách stát, to znamená, že... jo, teď to je přesně ten jedna, ale myslím si, že v momentě, kdy... Tak, vydržte. Trošku sledujeme, koukáme se do pravidel, jestli to všechno... Já teď nechci udělat jako chybu, ale nejsem si jistý, jestli to je při tom, když se má zamíchat ten balíček, tak jestli se posouvá jedenáctka, anebo jestli to, se omlouvám teďka, v rychlosti to prolítnu jenom. Ježiš, nemohl jsem mít takovou, že 5, viď? To je hrozný tohle to vždycky. Tak. No. Tak. No já se zatím budu rozmýšlet, co budu dělat teda. U mě je to asi jasný tím, že jsem získala tadyhle tu past na medvědy a benzín. Tak budu pálit a drtit. Jo, takže tak. Zatím se to ještě neotáčí, až v momentě, kdy se musíte dobrat a už nemáte, tak se to posouvá, protože až když se zamíchává ten balíček. Takže tam jde jenom jedna, konec ne, no tak to je výborný, takže zase ho posunem kam. Nechceš dát sem, abys na něj mohla nabídnout? Jo, dej mi ho. Jo? Jo, no, protože já si, anebo, počkej. No, dej ho tam, klidně ho dej tam. Chceš, jo? Jo, to je jedno, asi, já jsem přemýšlela, jestli ho nedotrčí sem, ale ne, dej mi ho sem, protože já si ho k sobě přitáhnu. Dobře, takže takže můžeš začít hrát. OK, takže já využiju teda svoji schopnosti, že jednoho nepřítele můžu přesunout o jedno místo, takže já si ho přitáhnu sem. Jasně. A pak se k němu pohnu. Čímž jdu do boje. Automaticky do boje. Automaticky, jo? Do boje. U něj to funguje tak, že vy si vyberete, jakých sloupeček chcete porazit. Tady víte, že to bude třeba 8, tady víte, že to může být 9. Tak, s tím, že já už teďka vím, že mám prostě 5. Automaticky 5. Jo? Takže... Začít dělat trojka, máš jistotu. No. Přesně, já jako asi nebudu úplně blbnout, půjdu na jistotku. Takže tady vezmu... Abych se trošku zbavila. Mám si trojku. Zima, jestli to nebude nejdelší let's play, co jsme udělali. Možná trochu bude, no. Já tady prostě vezmu tu trojku. Dobře. Kamčera na trojku má plus 5, takže má sílu 8. A jdeš proti tomuhle? Jo. Takže tohle 5. To jedno, nevadí. Důležitý je, že to také je. Ty jsi uspěla. Teďka si dober kartu, tím pádem přichází ten zlatý moment. Kdy budeme pak teda už, tady už přesouvám jedenáctku, tady vidíte dvě karty, že se budou táhnout dvě karty scén, takzvaně. A... Tak, teďka jediný, co teďka taky nevím, zaváhal jsem jenom.
jestli tam ten Demogorgon teďka zůstává a nebo jde pryč? Jo, tyho, jasně, tyho můžeš pěknout. Že... Tyho můžeš posunout. Od sebe, vej. Ano. Hele, já ho šoupnu tady zpátky a když tak si ho zase posunu k sobě, když budu chtít zase utočit. A teď se otáčí teda tím pádem dvě ty scény. Mm, tak jde má to. Takže jsou všude. Pohněte nejbližší hlídkou o dva. Mm. Hele, jeden, dva, tři, jeden, dva, takže hele. A odemele nám tři vrchní karty. No, super. Trojkovou vesky, no. A druhá, zase nějaká federální hlídka, ty jsou taky prostě všude, koukám. Pohněte každou hlídkou o jedno místo směrem k vám. Mm. No, když spíš logičtější jsem. A poté každá postava odhodí jednu akční kartu za každou hlídku na svém místě, takže kam je odhodí jednu akční kartu. Odhodím jednu akční kartu. A hrajeme na věď. Tak, odhodím asi. Klidně asi můžu hrát, já si tady rozmyslím. No jasně, jasně, já právě přemýšlím, co teďka jako udělám. Já vidím tohle. Já přemýšlím, ale já půjdu na to 11, no. Určitě jdu, hele. Takže já jdu za jeden pohyb sem, hodnota 4, já mám plus 3. Takže 9. Takže když tam dám 6, tak bych měl být v pohodě, no. Já, jestli se mi chce takhle jako plítvat kartama, tyjo, už to taky. Hele, dva. Já už dávám jedničky, ale sám to taky trošku, mě teda přijde, že to trošku zdržuje ruku. Hele, já dám jenom pětku, já věřím tomu, že tam pětka pod tím nebude. Ty kráso, to víš, že tam je. Takže se neuspěl, to znamená, že ona má hodnotu 9, já mám hodnotu 5 plus 3 je 8. Takže já tě, Kami, poprosím, otoč ty dva žetony, zamíchej jeden, vyhoď. A já dostanu rozdíl do strachu. Takže mě to stálo karty a ještě jsem nic neudělal. Výborně. Tak, karty odhodím. No, to bylo tady, že jo. Lízím si 3. No a jdeme na dvě karty scény, no. Takže jedna. Tak hezky ještě po mně skočil, to jsem ho teda pěkně vyprovokoval. Takže další strach. A přesunte každou hlídku o jedna směrem k vám. Takže tady ke mně, tady k tobě. Ty tam máš teda úplně... No, to se tam teda sešle hezky. A každá postava, která má hlídku, tak odhodí jednu akční kartu. Jo, odhodí vlastně. Tak já odhodím tu jedničku. Prčic ty. No jo, jo, jo. Jo. Tak. Tady už vidíte, jak to začíná jako eskalovat, jo. Jak najednou už jak chodí ty dvě karty, už je to docela záhul a v momentě, kdy tam přijdou tři, nebo když špatně odhadnete, my máme kliku totiž v tom, že nám ta laboratoř zůstává stabilní. Tady jsou karty, které vám vlastně dávají zpátky, to jsou ty hlídky, ne tyhle ty federální, ale myslím, že to je, ježišmarja, ochranka nebo něco takového. A ta vám to tady dává zpátky, tím vám tím zamyká ty schopnosti toho políčka. No jasně, to máme trošku. Můžeš to mi. No hele, tak jo, takže já asi přemýšlím, jestli přitáhnu k sobě, já spíš naopak možná jdu sem. Ke mně? Že jdu tam k vám a zkusím zmlátit, no mám ho mlátit, počkej. Ale tak jestli budeš ho mlátit, tak já bych tě poprosil, jestli odhádneš od nás tu hlídku. Protože jo. Když ho zmlátíš, tak udrženeš i ho a pak můžu pomoct tý jedenáctce. Tak mám tu hlídku dát sem, nebo? Nebo? Můžu i sem? Ano. Můžu tam být jako dva? Jo. OK, tak já jí dám sem. Dáváš jak sandwich, ty. Aha. Takže já jí dám sem a zároveň se teda pohnu to. A teďka já tady budu samozřejmě útočit na tohle, kde může být teda 9. Může, no, ale tak jaká je to hodnost té pětky, že? Já mám to, takže já prostě tam dám tohle. Jo. Takže ty máš 4 plus... Jo, takže 8, dobrý, dobře to dala. Dala a můžu ho vlastně zase někam posunout, viď? Jo. Sem. Tak, takže teďka si doberu karty, je to tak? Jo. Zase 5, jo? No, 5. Ty krásně. Musím, no, protože mě vyhodilo, já jsem měla jenom 2 karty v ruce. Já jsem prostě dopadla v lbě, no. Mhm.
A jdeme na dvě karty scény. Jed, každá postava v odvracen světě. Nic. A to, co jsme dostali pryč, tak se nám zase chlapec nakrmil. Pěkný. Musíme začít trošku řešit. Hraju Věťa. Takže tam je buď čtyřka nebo pětka, viď? A já mám, takže já zahraju dvojkovou kartu. Zahraju tady takhle. Ještě mám plus jedna za tebe. Tady, protože mám to rádíko. Ale to je jedno. Takže já to odhalím. Dobrý, protože mám wafle, plus to je pět. To je v pohodě. Dokonce máš víc, protože tady... Jasně, skvělý, skvělý. To je jenom, aby to věděli. A teďka, co odhalíme? Tady v té škole? Tak. A je to právě ta psychometrie, která říká, podívejte se na všechny žetony ve sloupečku, jenom zachraňte vila. Takže má tady dvě speciální, ty mají hodnotu teďka 5, takže to je 10, 15. Pěkný. Pěkný, jo. 15 je host. Ale tak spastí na medvěda, to dáš, ne? Tak. Takže to já mám hotový, doberu si karty. Jenže, no, past na medvěda funguje na ten boj, ne? To tady zachraňte. No, to máš pravdu, no. To musíme vyřešit. To jenom bych chtěla jako říct. Já se ho nezbavím, pošleš ho za mnou. No jasně. To už to začíná u mě smrdět strachem teda jako. Tak nám zabije poslední. Tak. To je nejaktivnější agent, který je Bark, no. Která zrovna je... To je výborná. To je, jestli jste viděli seriál, asi jo, protože byste nekoukali na Let's Play v uvozovkách. Tak ta je, že když se stanete vyděšeným tak, že byste v podstatě měli umřít strachy, nebo aspoň tak si to představuju, tak vy ji zahodíte. Prakticky obětujete a zase si to dáte na začátek a jste v cajku. Chudá holka, tato koupila blbě, no. Možná bychom měli na začátku říct, že pokud někdo nás poslouchá, kdo jako... Tam se napsat, no. No, kdo jako neviděl Stranger Things, takže my tady hrozně spojíme, jako. Tak a mi můžeš. Tak jo. No, tak... Já asi prostě jdu mlátit toho Demogorgona, ne? Tak ano. Prostě nebudu to tady nijak nic tady jiného. Můžeš posunout zase vanem? Jasně, to určitě pošlu, tady pošlu třeba sem, jednoho vana. A teďka teda jdeme na to, tam těžko, co tam může být, mohlo by to být maximálně vlastně desítka, když se budeme bavit tady o tom. To znamená, já mám pět v základu. Jsem s tebou, tak já to... Jo, můžeš využít tu abilitu, no, toho rádia. No, stejně budu dávat dvě karty, tak já se tady asi zbavím téhletech aspoň. Asi to přešvihnu, ale prostě... Tak dvě karty nejsou taková hruza. No. Takže... Takže jsem tady dávám, tak pod hrajou blbě. Dohromady máš pět. To seš v pohodě, protože máš 5 plus, takže máš 9. To v pohodě. Můžeš ho někam odpinknout. Tak, takže toho dám sem. Demíka. Hele, budeš chtít jít pro Nance, teda pro Karen, anebo spíš... Ne, tam mi ho nedávej, protože já přemýšlím, že zkusím zahrát tyhle ty dvě, aby jsme se zbavili. Tak já ho dám tam na tu. Tak, dobrý, doberu si dvě akční karty. A nemůžeš. No, ale nemůžu. No, nemůžu, no, vlastně ještě. Ty jako nezne. Lidi, já to fakt míchám, jo. Ne, že by mi to teďka vadilo, ono to je docela příjemný zase, ale samozřejmě dám jeho sem, co jí dál? Jo. Já to ukážu ještě na kameru, že to fakt míchám. Teda míchat neobalené karty, to je hřích. Teda jako. Zdaleka to tak nejde, no. Dobrá, hele, já jsem se rozhodl, že teda zkusím tohleto dořešit a pak už můžu ty wafle vyhodit a můžu si brát něco na pomoc tady Willovi. Takže zkusil jsem na toho Steva. Ty, ale to je, hele, já půjdu, jasně. Takže já půjdu za jednu kartu, půjdu až na brakoviště, prosím, Gami. A já tady zahraju. Ještě k tomu 2, 4, 6, takže já se úplně jako se dám cigárkou a trošku kafičkou.
Takže to jsem jako splnil. Mám 0 a teďka já si doberu 3 karty a jdeme na scénu. Pátrací skupina, vyberte jednu hlídku a pohněte s ní o 2 místa. Takže já vyberu tuhle. Dám ji sem. Přemusím směrem ke mně. Jo. Ale kdyby byla s někým na místě, jako s naším, jako s námi, s jedním z nás, tak bychom museli zahodit akční kartu. Takže to je dobrý. A druhá, přesunte Demogorgona na své místo. A dá nám jeden strach, takže teď jsem se rozbavil. A můžeš. OK. Tak, já trochu přemýšlím, že se půjdu pro Kerem. Co myslíš? Jo. Takže já nejdřív tady posunu, ať můžu udělat. Půjdu teda sem a dám tady 4, vidím, že tam mám. To znamená, teď tam může být maximálně 9. Ano. No, aby jsme trošku ten let's play oživili, tak se dneska ještě můžeme popovídat o autorovi hry, což je Rob. A teď doufám, že říkám dobře, Deviu? Asi Deviu, no, bych řekla, ale... To je človíček. Ještě by to mohlo být Devo. Asi Deviu, asi ne, asi Deviu, no, nějak tak. No, důležitý, že víte, o kom mluvíme. Je to autor, kterého znáte jako z mnoha her. Jeho třeba, já bych řekl, jestli u nás nejslavnější, určitě si můžete vzpomenout na Tulhu, i smrt může zemřít. A pozor, to je já ji chci, že jo. Ty kráso, ty jsi to nasolila. Tak tam bude ta 5. Takže máš 7, to je jedno. Dobrý, jenom o 1 jsem to přepálila. Už se nic nedoplňuje, protože už není ani, protože nám tady jedna agentka to tady trošku šílením vystřílela půlku městečka. Půlku městečka, dobře si karty, prosím. Jasně. Tak, 2, 4. A jdeme na scéničky. Jo. Jsou zase všude, člověče. Pohněte nejbližší hlídkou o 2 k tobě. Když je to na stejno, tak se vybírá ten aktivní hráč, kterou chce použít. A až když... pokud se nějaká hlídka bude nacházet na vašem místě, tak odhodíme 3 karty, jo. Tak, 3 karty, jo. Ne, jako tady z balíčku. Jo, tyhle. Ne, že by to bylo jako dobrý, ale... A druhá, zase federální hlídka, takže pohněte každou hlídkou o 1 místo směrem k tobě, takže šup. Poté každá postava odhodí 1 akční kartu za každou hlídku na svém místě. Tak super, dvě karty. No, tak to je teda. Jupi. Ukaž. A já teda za jeden pohyb, prosím, praž mi opra, skočím až sem, protože mám plus 1. A já zkusím tady odstranit ty 2 sloupce u Demogorgona. Ježiš, to je taky název pro mě. Tak a... Tyjo, co tam může být? Tam může být až 15, takže já jsem si to neodkryl, no. Hele, tak já do toho dám všechno, no. Okay. Možná to přepálím, ale je to pro mě důležitý. 2, 4, 6 plus 6, takže 12. Ty kráso. Napřesno. Úplně napřesno. Přesně. A to vám stačí. Dorovnat, anebo víš. To je dobrý. Tak to jsem si... Jsem rád, že jsem to nepodcenil. No, to je ono. Tak. Odstraňte 2 sloupce, takže šup. Taky. Doberu si 5 karet teda, sice to bylo drahý, ale teďka... Jo, a teď, když se, já teda ať udělám pořádek, jakoby nebíhám do takcí. A právě když se podíváte do tohohle sloupečku, tak teď už tato, že se to má hnutu 2. Takže 2, 4, 6, 9. Jo, takže z minulé, já nevím, kolik tam bylo, jestli 12, 15, toho, dokonce, nebo 21, nebo... Ne, 15 bylo podle mě. Jasně, ale jenom chci říct, že vidíte, najednou je to hrozně kleslo. Takže teď je na čase asi se trošičku potom vylovy podívat,
Protože teď asi máme nejslabší moment, pokud se nám nepodaří vymlátit i tohle. Jo? A já jsem si dobral karty do ruky a můžeme jít na scény. Tyhle ty mrchy jsou opravdu prostě všude a pohnou se o dva, no. To je jedno, jestli takže jde ke mně a odstraní se tři karty. No, už to začíná pěkně smrďankovat tady. Jo, tři karty to byly. A oni normálně mají nějakou policejní akci, to znamená není možný. Ty jsou jak na jehlách, vystřílej půlku města. Pak tam tady jezdí v tom autě, kde můžou, no to je hrozný. Ohněte každou hlídkou o jedna směrem k vám. A já odhodím jednu vaši kartu. No, tak já odhodím tohle. Tak, a kam čo můžeš? No. A já teďka ještě dopovím ohledně toho autora, vy určitě ho můžete znát z hry Tulhu. I smrt může umřít, nebo unmatched, zároveň tak co spolupracoval třeba. Jo, to byla taky zajímavá hra, kterou jsem viděl, že ji měl jeden z mých kamarádů. To bylo Star Wars Queen's Gambit, myslím, že se to jmenovalo. Hele, já trošku přemýšlím, no. Co myslíš, že bych souhlasil s tím, když bych si ho přitáhla k sobě tady vojedna a skočila na něj a ještě ho zmlátila? A že bys ty pak mohl... No jestli se na něj věříš, tak to určitě udělej. Já jediný, co je, že já nemůžu jít zachránit Vila, protože on tady je vlastně hlídka. Vidíš, on tam má 4, ty je, vidíš. On má 4, no. To může být 20, jako já mám 35 v základu, to je pravda, že to je asi až moc odvážná chvíle, no. A na druhou stranu jako asi už nikdy silnější nebudeš, no. Musela bys mít v ruce jako trojky a ty máš ještě méně karet, no, veď? No, méně karet, no, bohužel. Jako... Řeknu rovnou, že můžu dosáhnout 11. No tak a co kdyby si ho podsoupla sem, šla sem a zachránila Vila? Tam je, počkej, no ale no, já na to zachránit. No to nemám. Jak to, že ne, 2, 4, 6. Máš 9 tady. No 9, no, ale já mám ne na zachraňte Vila, ale... Je to myslíš takhle, boji. No tak to jo, no. No, to je právě to, že já mám jako... Já bych nemal přece s třema kartama udělat 11. Ne, v pohodě, to já jsem... Ne, to já jsem nepřemýšlel, to jak mi řekneš 11. Lakám, jako říkám. No. No, předměty, to nemá teďka smysl jít na předměty. Steve'a teďka nezískám, to je prostě moc toho, takže v podstatě jediný, co můžu, bych mohla skočit tamhle do policejní stanice a odhalit nám nějaký ty. Co? No odhalíš, jo, no hele, tak bys to mohla, protože ty odhalíš tady, jako za hodnotu 4 odhalíš ten zbytek, co tam máme. OK, ale to udělám. Takže. Já teda se tím zbavím v podstatě všech karet, ale dobrý, takže já tady, abych se dostala, tak prostě musím zahodit kartu. Bohužel nemám jedničkovou, aby to dávalo smysl. A pak teda tady zahodnu tu 4. Takže odhalíš všechny? Odhalím všechny neodhalený, takže horní, že jo? Vždycky jenom horní, no. Horní, takže tady máme dvojku, tady máme jedničku a tady máme dvojku. A tady máme taky dvojku. Dobro. Tak. 2, 4, 5. Takže. A tak se nám tu čunče krmí. Dobře. Tak. No, tak nic no. A máme tady za hlídku, každou hlídku a jedna směrem k tobě. Že bude takhle. A můžu hrát já. Ale víš co, tak já, no a teď už to je, teď, jo a zase se vám to tady trošku změnilo, protože tady vidíte, že najednou to je 3, 6, 9, 11. To já tam nedám. Víš co, tak já udělám poslední věc. Já tady odstraním tu jednu hlídku a půjdu si potom vyměnit ty wafle, už 11 nám udělal. Jo, takže tady může být maximálně 12. 12, to tam ale bude. 12. Takže. 6 s těma waflema. Tak jo, já to tam mám teda dělat naposled, ale no,
Takže je to 12. Mm. Zase ignorujeme trojúhelníčky, máme zatím klídeček tam. Takže to otočíme, samozřejmě to tam totálně jsem přesílil, že určitě 6, 8. No. No. No, to je těžký, no. Tohle to je, pardon. Tak. Toho odhodování je prostě těžký. No, to je součást té hry, no. Možná kdybychom chodili spolu, tak člověk tam dává ty pomoci s tím rádiem. Takže, je to tak, že odstraníme jednu hlídku. Asi tady tuhletu. Hmm. Asi jo. Takže ta už jde z hry, to jsme takže sundali. Já si mám dobrat 5 karet, což samozřejmě znamená, že... Že se nám Eleven, nebo jedenáctka. A vy jestli to vydrželi, přesouvá. Tak jste hrdinové, teda už myslím, že jsme dávno přes hodinu. Jo. A já musím odkryt 3 karty, no. To už nebude příjemné. Že jedno, a to už se týká mě, každá postava v obráceném světě musí ze hry odstranit jeden svůj předmět nebo strach. Tak já radši zvýším strach, protože předmět se... No i když tohle nepotřebuji už. Hmm. Takže klidně zahodím. A to se nám nakrmil. Výborně. A jde po mně. Takže poprosím, skoč sem s ním. A teď vidíte, jak je on nepříjemný právě v tom... odvrácený svět nebo obrácený. Asi obrácený by to mělo být. Je to určitě obrácený. Takže pokud se nachází v obráceném světě, zvýší strach bude místo tý jední odpovídat počtu toho, těch jeho sloupečků. Takže najednou teď na 4. Hmm. Jo. Hmm. Hmm. Můžeš kamit. OK. Takže co já tady teďka můžu? Nemůžeš jít zachránit toho, jako už to je špatný, jo, co nás zbývá. Tohle to je poslední naše počítadlo a končíme ve hře. Otáčejí se 3 karty a nemáme jí vůbec zachráněného ani jednou toho vila. Prostě, teď bychom to jako potřebovali rychle nabustnout, no. Ale abych to dopověděl, tak to se jmenovalo, myslím, že Star Wars Queen Gambit. A bylo to zajímavé v tom, že to vycházelo ze skryté hrozby, ježišmarja, prostě z jedničky. Hele, co kdybych zkusila po něm vystartovat, jako přitáhnout si ho ven, abych nemusela jít dovnitř. Jasně. A vystartuju po něm... A že ho zkusí zmlátit? Zmlátit, no, ho, abych ti to připravila. Jo, to a ty pak budeš prostě... Tak jo, takže já to udělám, takže já si ho nejdřív vytáhnu, ať nemám zbytečně takovej ten, potom teda zahraju... jedničkovou kartu, abych udělala pohyb víc, pardon. Tak a teď ho teda zkusím ho jednout. Já mám 5 v základu, půjdu teda tady po těch samozřejmě, to zná, tam může být 10, no, tak já... A nebude 10, ale tak 7 bych řekl. To vidím, cítím tam 7. Jo, takže myslíš, že mám hodit jenom jednu kartu? Dobře, tak možná osmička, max. Dobře, jo, tak schválně, tak uvidím, počkej, akorát možná vyhodím spíš tyhle, tak to dává větší smysl. Takže teď mám teda 8, tak, jo? Já jsem to cítil v tomhle tom, že to bude. No, dobře, tak jo. No. Ty vole. Dobře ty. Tak. Teční řeknou, jasně, to tam švindlou celou dobu, to tam lámou, ty jo. Tak, takže... Doplní si 2 karty, vlastně 3. 3 jenom. Tak, děkuju. A jdeme na to nejoblíbenější. A já ho někam ho šoupnu, no, tak... Kam přemýšlím, kam, tak třeba jsem. No, na tebe asi zase skočí. No, je mi to jasný. Ty krása. A do prčic, no. No, ještě dobrý, že to aspoň děje tobě, no. No, to zkusím ještě jako utáhnout, no. Prešistí, že se děje ve mně. Tak. No, protože ty máš nejvíc těch. Přesuň ho na své místo a mm-hmm. každý ty postavě dá jeden strach. Zvýší. Mm-hmm. A tohle je nepříjemný. Každé postavě na místě bez jiné postavy se zvýší strach o 2. Mm-hmm. No, tak já musím ale jako fakt rychle, ty kráso já. Mm-hmm. No, tak to já jsem tak, teďka... Tak pojď ke mně. Až půjdu k tobě, tak musím jít po něm. No, to je pravda. Protože já mám stranu... tu Keren, víš, takže já ti pak můžu... Já vím, jako... na druhou stranu...
No počkej, já můžu 1, 2, 3, 4, když vyhodím. Ty kráso, no to je ale den. A pro 4? No protože já musím jít kolem něho. Já nesmím jít přes něj, to mě zastaví. No jasně no, ale tak aspoň tady si můžu dát nějaké uklidnění, ne? Já jsem chtěl ty dva bonusy, ale to pravda, že to zahodím s kartou, no. To je, to máš, ne. Takže tady dám jedničku, abych se pohnul vada navíc a uklidním se, protože tohle byl rozruch teda mimochodem. A já se můžu uklidnit, já to vlastně chci přepísknout, ale 2, 4, 6. Tři trojúhelníky neřeším díky laboratoři nebo díky i zástupci. Že 1, 2, 3, 4, 5, 6 dolů. Nevím, jestli nemám dát ještě 2 dolů, ty. Ale ještě tak se pak odpočinu. Jo? Takže si líznu 4 karty. A teďka se otáčí. A je to ono. Ochranka. To je to, co jsem říkal. Tady vám řeknou, že se vytvoří jeden sloupeček s dvouma žetonama. Tam je důležitá informace v tom, že v momentě, kdy vy přikryjete tu laboratoř a už vám jasně jakoby se snižuje hodnota ignorovaných trojúhelníků, tak to nemá vliv na to, co jste zahráli. Jo, to je v pohodě, to jako není aktuální. Je to aktuální, když to odstraníte, ale ne, když to překryjete. Mm. Jo. Takže to se oba dva o dva. Mm. A ten skočí ke mně. Mm. A zase o jedna. Ne, teď jsem se vám snížil. No, jo, když vidíte, jak to krásně člověka nakrmuje, teda. Můžeš kam je. No tak jo, takže já za prvý provedu zástupce Kavehna, to znamená na začátku vyhodím výborně, takhle spodní. Výborně. Pak teda můžu jedný, využiju Karen Wheelerovou, takže jedna postava si může snížit strach o 2, tak, která je se mnou na místě, takže bohužel tam teda ti nepomůžu, ale já sobě aspoň pomůžu. No. A teď teda... Doufám, že ta Karen je, že to je na tebe. Že to není, že ale to jsem... Já myslím, že jo, že by to mělo být jedna. Libovolná jedna postava na vašem místě, já myslím, že to je... Že... Já myslím, že jo, protože jsi postava, to by byl jako tvůj spoluhráč, tvůj ten. V pohodě, neřešme no, to. Jen. Tak, když tak to... Když nám to napište, no. Když nám to napište. Ježišmarja. Jo, a to jsem, ty šeka mi hraje, já tady jo. Se snažím domluvit tady jednu hru. Tomu Star Wars je to zajímavý v tom, že on to vychází úplně z té jedničky, vlastně Star Wars 1. Ježišmarja, skrytá hrozba, nebo jak se to jmenuje. Teď mě utlučuju, že se nepamatuju přesně to jméno. Ale co je tam zajímavostí je, že vy máte 3 herní desky, nebo 3 hlavní bojiště, protože je to by vlastně závěr celého filmu. Na jednom tom bojišti se mlátí Darth Maul s Obi-Wanem a Qui-Gon Jinnem, to vyřešíte. Na dalším bojišti tam máte ten palác, o který tam vlastně ta princezna Ježíš, jak ona se jmenovala, no. Ty krásno, královna Nabu. Ne, to je jedno. Ježíši Kriste, to zase teďka pustil do něčeho. Dala jsem to. Tak se samozřejmě snaží získat ten palác a pak tam máte přímo tu otevřenou bitvu na těch plání. A teda musím říct, že tu hru jsem viděl, dokonce jsem viděl, jak ji hrajou kluci. Vypadalo to velmi zajímavě, ale když se podíváte na dnešní cenovku té hry, tak ta hra stojí skoro $1000 nebo 300 Eček. To je jako šílená cena, ale je to teda velká raritka. Jako líbil se mi ten nápad, který samozřejmě Rob Deviu měl, že udělal jakoby rovnou ten závěr toho filmu na ty 3 bojiště. A už mlčím, můžeš. Takže já jsem nechtěla tady to, ale prostě zmlátila se v Demogorgona. No, který samozřejmě se na tebe skočí. Ano. Drží tě strášek. O jedna. Tak to byla jedna karta. Tak. No, a to je dobrá, protože to už nemá co. A když nemá co, tak v balíčku žádný spojenec nebyl. Váš strach se místo toho zvýší o 2. Mm-hmm. No, tak jestli tam teďka bude... A naštěstí máme klídek. Můžeš ho pingpong kam chceš. Mm-hmm. Jo. No, tak já ho mlátit nebudu. A... Tyjo, tady víme, že jo, tady byly jo. Ty dva demogorgonní ty, to znamená jo. Tady teďka jakoby 4 a pak tam byly, myslím, že nějaký... No, to já to kam odkryju klidně. To můžeme. Takže 2, 4, 6, 9 tam je teďka. Mhm.
Hele, tak ho pingni, pingni ho třeba, nevím, třeba se možná, strach po nás skočí. Jo, tam jde spíš o to, no, že... nebo ho prostě odpinknu třeba sem. Dobrá, a teď hraju já, viď. Okay. Protože jde mi o to, kdybych tam chtěla jít, tak ať to mám tady, ať tam můžu, víš. Já ho teda stejně můžu vlastně posouvat, ale... Hele, kam půjdeš? Kam chceš jít? Protože já přemýšlím nad tím, že ty jsi na tom docela bladě. Takže se půjdeš asi uklidnit. Já se asi půjdu, no, já půjdu sem. Ale my s tím Vilem musíme něco začít dělat. Nejhorší, že já jsem v půlce a jestli tam prostě po mně někde skočí, tak to já jsem taky jako vloji. Jako já se sklidním tady díky teda Keren, jo, ale... Jako kdyby jsme skončili někde společně a já byl vyklidněný, tak ty zase jako můžeš si to brát, nebo já to můžu brát za tebe, jo, ale já právě přemýšlím, že jsi se možná ještě nehnul. Zahrál a uklidnil se úplně. 2, 4, 6. Takže to jsou samozřejmě zase karty. Hele, já se připravím na ten závěrečný fight. Já se teda uklidním, dám to tady na nulu. Nebudu nic víc dělat. Trouhelníčky tam nejsou, takže to je v pohodě. A pak už půjdem na záchranu toho Vila. Půjdem tady přes předměty a prostě to nějak dáme. To vidím, že to dáme. To je pohodička. No a jenže na to dostanu. Jestli teďka, no, jsem měl jít možná, no jo, no, ty kráso. Takže, ten skočí ke mně, zvýší mi strach na 1, o 1. Takže tam nejsme, to je v pohodě, a prohráli jsme hru. Takže koní, nakonec nás sundá koní, největší masakrojzní prostě agentka. Jak to, že nás sundá? Protože to přeštěcky mě celý, jak diváci vidějí. No, já myslím, teď hraješ ty? Ukáž, to je mý postavě, jo? To je pro mě tvý postavě. Jo, váš strach, no tak to je výborný. No vidíte, člověk by měl, a vidíte, to je vždycky ono, člověk by měl číst až do konce. Tak. Tak můžeš. OK, takže jdeme na to. Já si teda, za první, odstraním tady tuhle, to tady píše zástupce KVH, na začátku vašeho tahu můžete ostravit jeden ten žeton ze spodu libovolného sloupce, i kdyby byl poslední, počkej, i kdyby byl poslední ten sloupec, anebo ne, i kdyby byl poslední ano, ten žeton. Ano, ten žeton, to klidně můžeš odhodit. Okay, takže já ho odhodím, tím pádem zase můžeme ignorovat všechny tři. Zároveň Karen Wheelerová mi teda srondá, uklidní mě trošku. No a teď... a teď teda já přemýšlím, mám ještě zase ho zmlátit Demogorgona. Běž zachránit Vila. Jestli na to máš, tak tam běž a... Takže tam je 9, čeho jsme říkali. Jo. Na to dostanu zase nejseš až jako úplně v klidu, jo. To je, tam je nepříjemný, že máš, že to vymlátíš karty. Počkej, já stejně nevím, já to musím spočítat. Já mám tady teďka tohle, no, jenže já to nedám. A nebudu ti zmlátit demo? Já musím zmlátit dema. Tady určitě blíž. A nebo se můžu jít equipnout, prostě můžu vyhodit třeba benzín a... Ne, mlaď ho. Jestli ti můžu poprosit, tak ho mlaď. Dobře. Takže já spíš prostě půjdu do toho, no. Půjdu ho zmlátit. Nebo takhle já si ho přetáhnu k sobě. Ne, možná mě, je to docela dobrý, to je dobrý. No, pojď ke mně, já ti když to tady jako vycaknu. Jo, a pomůžeš mi, no. Jo. Tak, jdu ho mlátit, takže tady vidím, že mám jedničku. Takže maximálně to bude 16, no. jako to se nestane, v průměru to může mít tak maximálně 3. 16, já už 5 mám prostě v základu, to znamená 11. Tak a mám tady, já jsem říkala, že mám vlastně na ruce 8, protože jo. Že bych proto se nemohla jít na toho Vila. Ale takhle, mám 8, ale jsem s tebou, takže já mám víc. No já prostě tam asi hodím všechny karty a uvidíme. Co? No nebouchám. Ale já myslím, že není jako... No zase urychlíš o to rychlej z hru, že jo? No urychlím, ale my už stejně jako... Dobře, jsme... tak to udělej. Hele, takhle to tady dám. Jo. Jo, to znamená... Nevadí, Kami, nevadí. Důležitý je, že jsem to dávám. Tak. Ježišmarja, tak není na to chcíplo po hry. Takže doplníme ti 5. Tak. A jdeme otáčet.
Hlídka, pohněte hlídkou N. Nic. Tak, ten je u tebe, tak klidně. Vezmeš si tu jednu? Jo, vezmu. Sice jsem házal ramena, jak to tady vykryju. Hele, výborný. Každé postavě na místě bez jiné postavy, se, takže my jsme spolu. Mm-hmm. Tak je to výborný. A jedu já. Mm-hmm. Hele, já zkusím dát tohle to. To je taky v pytli, já jsem chtěl předměty. No hele, já do toho asi lítnu, no. Hodím to všechno, uvidíme. Takže já jdu do Mersův hrad. A já tam dám všechno. Musíme to začít řešit. Tak, a máme 2, 4, 6, 10. No, to jsem možná... Dobrý. To jsou dva teďka. Ty, krásný. Tak tohle jsme dali. To je hustý. Tak, tyhle ty žetony se zamíchávají, takže můžete je v průběhu hry i jako vypotkat. Jo. No, člověk to nechce zakřiknout, ale jo. Tak. A jdeme. Vyberte jednu hlídku a pohněte s ní o dva směry k sobě. Na každém bychom ztratili action kartu nic. Tak, krev ve vodě. Takže on skočí ke mně, dá mi jeden strach. A poslední je, jsou všude. Pohněte o dvě místa a odemlete tři karty. No, tohle. No, můžeš kam jít. Tyhle, kolik já teďka mám na ruce, ano, abych si to spočítala. Jsem strašně zvědavý, jestli tomu vyjde i třetí a čtvrtá série. Celkově je zvláštní, že Stranger Things neproběhlo přes Kickstarter, protože samozřejmě jak je to od Commonu, tak člověk je zvyklý, že to je vždycky přes Kickstarter. Je to možná škoda pro mě, no, nebo já nevím, jak to... Ale já budu muset si, já se nedostanu k tomu, abych mohla toho Vila jako zabít. Tady. Tak si tady naber možná předměty a udělej to tady a já mezi tím skočím sem. Tak jo, hele, já prostě budu muset vyměnit svoje kombo na tak on se nebude tak rychle střílet, doufám. No. Jo. No, tak uvidíme. A se vyměníš při akci jenom jedným předmětem. No, jasně, no. Takže já na to jdu, já se musím teda posunout. Pro mě to je, za mě to je trošku škoda, protože si myslím, že k tomu mohlo vzniknout... Chceš, abych ti dala pryč Demogorgona někam? Jenom čistě jako to. Asi jo, no, asi můžeš. Tak, takže já dám Demogorgona třeba, počkej, kam ho chci dát. Dám ho třeba sem, protože tady nic teďka není a nic tam nepotřebujem. Zároveň na začátku tahu můžu si snížit o dva, takže to udělám určitě. A teďka teda se pohnu. Pohnu se o jedna, nebo respektive o dva, abych prostě to, takže dojdu sem. A teď teda... Zahraju, abych se podívala na čtyři předměty. Co? Dobře, tak jo, tak si pojď na čtyři předměty. Mm-hmm. Takže jeden, dva, tři, čtyři. Ty vole, není tam ani jeden. Jsem v poseru. Pardon, omlouvám se. Tak si vezmi, víš co, asi jak těch slyším, tak si vezmi tamhle lékárničku na uklidnění. Tak jo, tak a, jo. Zase budu muset vypípat, teda. Nejlepší je, že vždycky musím vypípat svou ženu, že nemůžu vypípat jako sebe, že jako čeká, že já budu ten temperamentní, jako jo. Tohle a tamhle jsou takto tohle a zatím třeba jako i slušňáček a to je, moje žena je takový drsňák. Jo, já jsem kanál, no, občas, bohužel. Dobrá, takže, kolik si vybereš, že dobíráš karet? Dvě, věc, myslím. Mhm. A už nás bývá jenom to. Tak jo. A jdeme. Hlídka, pohněte hlídkou o jedna směrem k tobě, tak už jsem a nic se neděje. Pohněte o dva, no to už je, ty na ty karty chodí spolu teda. A odemilou se tři karty. A poslední, vyberte jednu hlídku, pohněte s ní o dvě místa směrem k vám, pokaždé, tak odhodíš jednu kartu.
Takže hodím jednu kartu. No a... No já nevím, tohle je hodně slabý, no ještě to oslabím aspoň. Takže jeden pohyb, dávám všechno. Nic moc, tak především budu doufat, že to tady trošku oslabím, jo. Protože když to neuspějete, tak ale nesmí samozřejmě moc to skočit. Dobro. Tyjo, 6, 2, 4, 6, no výborně. Tyjo, máme ale asi jako fakt kliku, no. Teď jediný, co je, že nás nesmí pojet tady karty. Tak. No, hele, máme poslední tři karty. Takže pak musíš opravdu skočit se mnou. Jinak projedeme hru. Takže jdeme na to. Hlídka směrem ke mně. Asi takhle spíš. Ochranka nám tady vytvoří dva ty a každé postavě zvýšíme o dva strach. Můžeš, Kamčo. No skoč tam, nehodný. Ale já na to nemám. Ty nemáš 1, 2, 3, 4, 7. Jo, to asi mám. Hlavně, že jsi tady zprostá. No jo, dobře. Počkej. Nebo ne, 7, 9. No, ne, ne, 7, je. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo, tak to mám. No vidíš, a vyhráli jsme tak to mám, takže, no jo, takže já jdu. Takové, hele, tady jsou moje nezahozené karty, vidíš. No už omluvte, už jsme udavený. Takže, abych se mohla pohnout sem a teďka teda hraju tady tak. A máš 2, 4, no přesně 7. Tak to je dobrý. Tak to děkuju. No vidíte, diváci, máme to za sebou, máme to odehraný. Utáhli jsme to jakž takž teda. Já jsem měla furt v hlavě, že tam je 9, no. Prostě nějak jako, jak se... Možná tady, jak ti to naběhlo, no. Jinak tohle je první série, kterou jsme si odehráli. Pokud budete mít zájem, budeme moc rádi, když samozřejmě napíšete, že chcete třeba vidět i druhý. Já si to osobně teda nemyslím po té době, co jsme to hráli, že budete i tak lační po druhým plánku, to vám klidně můžeme tady, tam můžeme potočit. Jo, ukážeme. Ukážeme. Jo. Už to nechce moc jako protahovat. Ale tady vlastně vidíte, že máte jinak rozložené město, máte jinak ten odvrácený svět, kde to už není odvrácený svět, ale jsou to ty tunely, ve kterých se vy budete pohybovat. Tady máte ty demopsy. Demopsy, protože vy vždycky tady máte tyhle ty modely jsou vždycky dva a dva. Všechny jsou ale stejný, jo? Není tam mezi nimi žádný rozdíl. S tím, že vy musíte řešit je a musíte tady řešit ty výhonky. Protože oni vám jako rozptylují ty spory a otravujou a docela vám dávají hodně strachu a všeho. Rozdíl je tady v tom taky, že zatímco na té předchozí mapě jste mohli předměty získávat vlastně skoro na každém tom, jestli se nepovedlo. To je taky, to je možná taky na každém. Jo, taky, aha, dobře. Jo, ono to je maličké, je taky nějaký to malým písmem a většinou jak člověk běží a dělá něco jiného, tak to má většinou spojení s tou hlavní třídou. Blbě v hlavě, no, tak. Jo, ne, v pohodě, ono to je opravdu tím, jak máme to spojení s tou hlavní třídou, kde dostáváte ten bonus. Jo. Rozdílem oproti tomu je, že tady můžete mít, tady máte jenom jedno jediné místo, kde máte odpočinek. Jo. To je tady, to dýňové pole. Upřímně nevím, proč zrovna na dýňovém poli, kde je všechno schnilý a cítíte takovou tu, ty přítomnosti těch tunelů, tak tam jste v klidu. Ale no, je to tak. S tím, že úkolem v tom druhém scénáři je zavřít bránu, kdo viděl seriál, nebudem nic spoilovat, tak samozřejmě je to jasný, ale je tady jedna důležitá věc, že vy nejdřív musíte zachránit vila, tady, a teprve potom můžete jít na zavření brány. A brána je tak silná, kolik je venku těla těch čoplů a kolik výhonků je. Jo? Takže, a plus samozřejmě tady budete mít takhle jakoby čtyři. A ty výhonky teda musím říct pěkně bolej. Ty bolej, no. Tam... Zatím mám pocit, že ten druhý scénář, druhá série, tak mě jako baví trošičku víc. Ale taky teda nelítostnější. Je drsnější. Mně teda přijde, že drsnější, no. Že to, že... Už jenom i proto, že jedenáctka má jenom čtyři ability, myslím, že jo, že je to tak. Má čtyři ability, tam bych byl vlastně šest. Na druhou stranu, jestli jsme to pochopili dobře, tak tady je karta, kterou samozřejmě taky budete znát, a to je
mami. Mm-hmm. To je karta, která vám dává, že můžete přidat, jo, když nepřidejte. Takže to není tak, že by vám tady obnovovala, ona vám to zvyšuje. Mm-hmm. Jo. Protože když máte slovo přidejte, tak můžete přidávat tyhle ty žetony jenom na existující sloupce. Mm-hmm. Jo? Protože vy tady začínáte tak, že ten čokl, když se vytvoří, tak má jenom 3. A vám tam některé karty můžou říkat, hele, přidejte a vy tam můžete přidat. Jo. Takže nic, bereme zpátky, jo. To jsme nepochopili správně. A potom samozřejmě tady jsou ty psy a je tam o tom hodně, že oni se ovlivňují, lítají po té herní ploše. Zároveň tady máte ty výhonky, které rostou. Tenhle ten scénář jako se mi líbí hodně, no. Ten mám rád. No, nebo jako zatím mám asi radši rozhodně než jedničku. Na druhou stranu vidím se zase hezky, jak vy musíte řešit toho hlavního záporáka. A podle toho, jak on je silný, tak zase řešíte tu záchranu toho vila a jak se pohybovat v tom odvráceném světě. Jo, tady máte krásný logo dvojky. Super. Děkujeme vám moc, nebudem to prodlužovat. Pokud se vám to líbilo, dejte určitě palec. Pokud budete chtít, dejte odběr, budeme za to strašně rádi. Na druhou stranu budeme jenom rádi, když se aspoň podíváte a napíšete nám třeba dojmy, pojmy, cokoliv prostě. Jo? Tak jo. Čau. Mějte se, čau.